Hola, my name is YMP, it is Espanol, welcome to Dudlos. A dneska hrajeme skill testík, Wallride, jakýže to je, prej? Rage, takže u toho budu strašně rageovat. Já už to vidím, ty vole. To vypadá líp. Jo, jako vypadá to jako, co to je za... Já bych chtěl spíš koukat na cestu a ne koukat jako po všech jako možných jako blbustech. A jako jo, vypadá, ty vole. Dudu, to je fakt skill test, jo? No, vypadá to tak. Kolikrát jsi už naboural? Jestli máš teda zvlákaný auto, co? Ne. Moje auto... To jsou široký wallride, ty vole, to je... Chci nějaký ouskej, víš to nějakou... Do dírky azijský se trefovat. No. A jak se dává first pose, nevíš? Ty pič... co to je? Nej! Já nemám speed na to, co tam přijde. Jo, dobře, já už jsem vyletěl dvakrát, v pohodě. Kamo, to je nechutný, vole. No, to je easy, jenom já jsem vyplatil. Kamo, tak to nebudeme hodně dlouho. Ty si musíš trefit do toho, vole. No, musíš prostě vychytat. Dobrý no, to jak mám dát, vole? Mám to. Hovno, jak jsi to dal? No jednoduše. Prostě nebuď lopata. nebuď lopata, ty vole, jako já nejsem lopata, ty vole. Ale tohle je nemožný, takhle skočit, ne. Je to jednoduše, než si myslíš. No já nevím, jak to mám udělat, ty vole, jako já tam nevidím pořádně. Já si dojedu k tobě a pojedu to s tebou. Ty vole, tak tady budu hodit dlouho. Budeš. Že by? No vidíš, já se tady otáčem, abych dojel za tebou. Vezmi ten checkpoint. Ty vole, Dudu, ty až uvidíš na to video, jak jsem dojel, vole. To nechceš vidět. Jo, tak já jsem zase před cílem, no už. Jak zase přes cílem, vole? No, zase taxi. Prostě jednoduše. Zase tak... Kámo, normálně lidi prostě... Tak si maxi. Normálně prostě... Kámo. Kámo. Ještě mi kámo. Ryba je kámoš, než rádo. Jo, no, přesně. No, on už jede. No, jedu, no. Ne. Abys mohl zase čekat, ne, a prohrát. Já čekám. Neeeee, to je švejn. No, že tak, to bylo nějaký hodně easy, jako. Ale to je nemožný, tako skočit, ne. No, já nevím, jak to mám udělat, ty vole, jako, já tam nevidím pořádně. Jako, zdravím vás u další mapy, lidi, jako. No, a teď se mi to tak nepovedlo. A víš, co se mi povede? Bum. Ten debil! Kámo! Jako chápu asi, o co se tady snaží, jako jo. Ou. Nebudu koukat za sebe. Ty jsi abrakadabra bouchnul? Ne. Ne? Ne, nebouch, jenom mě to prostě podmrštilo, dík. To je č... Prej dík, vole. To je koko... Kámo, můžeš mě přestat nabírat, vole! Kámo, my nehrajeme face to face teď. Ne? Jako... Oj! Já tam nedoletím. Doletíš. Já tam... Jo, dobrý. Ty víš, jaký by byl největší pay? To. Kdybys ten checkpoint nevzal. Jo, to je ono. To je hodně velký pain, jako. Předpokládám, že tam máš srandu, jo? Ne, jenom jsem vzal checkpoint. Jo, zrovna o tom mluvíme. Jasný. To přivolal. Nejde. Jo, ne, jo. Já jsem věděl, že do mě nabouráš, vole. HUJ! Oh shit!
Já jsem utopil autíčko. Já taky. A letěl hned za tebou. Ne! Jo! Já tam jsem! Je to malá lampa. Já tam jsem! Já už taky. Ne, to není dobře. To není dobrý. To je výborný. Prdele. Převrat to! Jeď! Dodo, huj! Ne! Jo! Ty vole, jak to? Ty podvodník! Tak to! Ty podvodníku! A jo, no. Žádný takový. A jo, podvej. Ty cheatři. Zase používáš cheaty. Jasný. Ne, já dostal drift. Jo! Tak nic. Šmiká to. Šmiká se to. Dobrý, ne, já se ti směju, to udělá to samý. Ne, dobrý. Dobrý. Takový hovno. No, i když hovno možná je. Kamo. No? Kamo, já jedu. Jedu pod tebou. Já furt jedu. Ne, Tobi! Ne, kamo, to se může stát jenom mě, tohleto. Co se ti stalo? Povídej, přehání. Ne. Ty nemůžeš zase bouchnout do těch sudů a vybouchnout. Takže jsem v cíle. Ty vole! Spray rage wall rage, to víš. Tak zatím je to druhá mapa, jako zatím mi to nepřijde jako rage, jako. Jo, to bude na tý poslední určitě. Jo, jinak vítáme vás u další mapy. Co to je, kurva? Co to je? Já vím, mapa. Už vím, proč je to... Už taky vím, no. Nevidím. Já taky nevidím, no a já jsem skončil na střeše baráku. Já přiletěl checkpoint! Ne! Já taky musím brzdit. Brzdě potom. Kámo, já vůbec nevím, co se teď stalo, vůbec jsem nic neviděl, vole. Já letím do pr. Jo, já jsem první! Pre, já letím do pr. Kámo, já ten checkpoint zase přeletěl. Já se tady v klidu letím. Tak asi moc v klidu neletím. Ale v klidu jsem přistal. Dobrý, hele, Dudko, buď tam ještě chvilku. No ne. Jak jako ne? Ale jo. To na to nechápeš, prostě ne. Ale jo. Ne. Ale jo. Ne, mně se líbí tady, teda. Ale mně se to nelíbí. Jo. A mně se to nelíbí. Jo. Ne, mně se to nelíbí, se tady čeká k prdeli. Nej, do ty uchyle. Je to normální, ty to neděláš. Co? Co? Jako čekat kdenem k prdeli, jako je normální, jo, podle tebe, jo. No. OK, tak jsme snad nějaký psi, nebo co? No, jasný. Bože, Vojto. Tak nepraktikuješ. Ne, Dudko, to pak nepraktikuji. Já spíš lížu palcem u nohou. Jo, mušle, že jo. Mušlečky. Kurva. Dar. Ty vole, poč to je bezkontaktní? Tady zase většinu jezdíme, vole, jenom. Já za to nemůžu, vybírej si ty mapy sám, kurva. Jak, ty vole, je to tam všechno bouchu, já nevím vůbec, co tohle postava tam dělá. Mně dochází mapy. Hovno! Ty jsi vybouch? Já jsem vybouch, protože se nevěděl, kam mám skočit, vole. Jakmile máš u toho nájezdu... Jo, já jsem si toho všim. Jaký kontejner, já jsem tak si do to... něho prostě najeď. Já jsem si toho všim. Všiml jsem si toho pozdě, nechtě bejt. Nenechal. Jdu na wallride. Tady, proč se děje chodci, vole? Dobrý, no, já jsem se netrefil do díry. Velmi cená informace tohleto. Ty vole, já jsem, kamo, to auto se ovládá na piču. To auto je boží. To mu ulítává zadek. Kamo.
jako fakt. Co? Já nedoletím na checkpoint. Já nemůžu doletět na checkpoint, já si musím dělat rozjezd. Co to je? Co to je, vole? Dudu, a co right. To, jaký máš tady trichtýř, vole? Jo, tady chvilku zůstaneme asi. No, tak jako asi jo, no. A ne, to půjde, to půjde, to půjde. Půl to nebo uhni? Buď, dobré. Tak jako buď. Tak ne, pojďme. Tak jako, buď musíš na to najít normálně, a ne jako kokot! Uhni. Kamo! Dík. Ne, musíš se rozjet, ty tam nedoletíš na ten checkpoint. A doletíš. Doletíš. Do pič! Okay. Já už tam byl! Ne! Prosím, já tam zase nedoletěl. Kámo, já prostě nevychytám prostě ten hořejšek. Já nedoletím na ten checkpoint. Tak jdi do pič, ale co to je? Uhni. Neuhnu. Uhni. Neuhnu. A ti to posaru taky, jo. Jsi hovno. To je takový mamrd. Více rozjeď. To nemusíš víc. Musíš. Si říkám, že tam nedoletíš. Wow, počkej, vole. Jestli tam doletíš, tak nevím. Mamo! Kámo, ani hovno. No, tak asi fakt to hovno, no. Já se zdal, ne, tak ne, nic, no. No. Kámo, tak to bylo teda hodně špatný. A nějako tady. Cože? Co? Já nic neřek. Ty jsi nic neřek, jo? Ne, já nerozumím. Ty vole, mě vždycky ujít na ten zadek! Tak ho nenech ulítávat. Jak ho mám nechat ujítávat, když on si řekne, tak moje prdé pojede doleva. Mám. Kamo. Kamo. Já to odsouvám. A teď všichni ty děcka, ty vtíkové, je to úplně jednoduchý, vole. No je to jednoduchý, no. Kamo, a kdyby to tam neskákalo, ty vole, prostě jak debil jedně. Slabochu. Mě dělalo celý problém to tam doletět, ale tam vole raj jako vůbec. No zase mi ujítne prdel, ty vole, ach jo. Ty psi má nervíky. Proč já to dám taky, no že prostě furt mi musí ujítávat prdel. Já jsem u cíle. Pojď, to je ono. Dobrý jo, počkej. Máš? Ne, nemám. Já tam dojedu až prejcnu tě. To je moje auto tam nevyjede, ty p***, to je debilní. Kámo, to je vole, tě. A on je ještě jak úzkej, ty vole. No to dáno. Ale proč má to auto furt tendenci jet dolů, ty vole? Já ho držím nahoře a on furt má tendenci jezdit dolů. Gravitace. Já ti tady udělám rampu, kdyby se náhodou nedoletěl, tak tam jumpneš normálně. Ne, zase prde ujítla. dobrý no. Počkej, nerespawnuj se. To je moc daleko, ty vole. Vycouvej přes země, zkus tam jumpnout. Vycouvej, takhle to asi nevyjedeš. Tak jo. Dobrý. Nikdo neviděl. Dobrý čem, bejde. On to tam určitě střihne, jak tam letíš a máš ho. Tak určitě. Kámo, tak to je prostě na p***vora úplně extrémně, ale dobrý. Není. Je na piču, ty vole. Není, to prostě bolet. Tak to auto je extrémně na piču, to mu ulítává prdel strašně. Ty prostě. A já nepotřebuji mi ulítá prdel, potřebuji ta prdel byla pevná. A šťavnatá. No, ale to není ta sranda potom. No pro ně ne, pro ně jo, ale. No ale ty chceš srandu pro diváky, ne? Na žubu. Ahoj. Nazdar. Počkej. Kam? Chceš říct, kam jsem letěl? Jo, prdele. Ne, tady je konťák s odpadkama. A po druhu. A byl konťák s odpadkama, a nemůžeš počkat, ty vole, než... Nic jsem na tebe čekal. Ale já chci být první.
Ale já nevím, ty stunt racy, to prostě, to je celý na pič, jako z toho dělat video. No, právě říkal, já jsem právě říkal jako skill testy, ne stunt racy. Ale to je stejný. No, jako není, jako. No je, doslova do stunt racu dávaj to, co máš ve skill testech, a v skill testech dávaj to, co máš ve stunt racech, protože na co jinýho potřebuješ skill, než na stunty, vole. No, tak já nevím, jako, já si myslím, že ne, jako. Nebo co si představuješ pod stunt racem? Nějaký závod prostě. Skill testem, nebo co si chtěl? No skill testem, jakože musíš si někam trefit pořádně, nebo prostě projít nějakou nemožnost, jako. No, Valorite, třeba. A tak Valorite není zase taková nemožnost. A ty jsi chtěl, aby to bylo jednoduchý, tak co ti tam potom mám dát? Jo, tak to je fakt těžký, jo. Kámo, jediná píčovina ve hře, prostě já to dodí na pálem, vole. Kámo, to je zase o něčem tenhle závod. No, jako ty vole, ty race vypadají zajímavě. Ty vole, Valorite vypadají. Tady je jeden Valorite a zatím je cíl. Já jsem to jaksi tak si nedal. No, já taky ne, neboj. Už na třetí pokus. Ne. Tak na čtvrtej. Tak na pátej. Kecáš. Já na to ani nenajedu. Tak na šestej. Dobrý no. Tak na sedmej. Drž. A drž. A Dudu, jo? No. Proč se to auto tam nechce přilepit? Kam jedeš, Dudu? Já nevím. Kámo, tak to... Ne, to je to s tou otočkou, vohraj. Kámo, to neumím. Ale to je jednoduchý, tam prostě jenom najedeš na ten kontejner. Na ten kontejner zase. To není nic těžkýho tady. Ještě se jestli chceš ty těžký otočky, tak já tě příště najdu, vole, fakt, že jo. Kámo, to těžký otočky jsem měl jenom jednou, ty vole, jako já myslím, že mě jebne. Kámo, jebo si ulíte zase prtel, ty vole, prostě a tak. Jo, mě taky ulítává. Dobrý, no. Jak jsi tam točil na ne, ty vole. A nám jsem to měl. Vězdíš to ve first person, nebo ne? Ne. Ne? Já jo. No píče, ty vole. Mám to. Ne, ne, já doletím do cíle, ne. Nice. Ty pičo. Každopádně doufám, že se vám video líbilo a my se zase uvidíme příště u dalšího videa. Každopádně čus.